Třetí zápas finálové série první hokejové ligy znamenal přesun do Chomutova. Piráti vstoupili do zápasu rozpačitě a hned na dvakrát je musel podržet brankář Hanuliak. Teprve pak se domácí probudili. Po skvělé přihrávce od Milana Krafta se v početní výhodě trefil Zdeněk Skořepa. Ve druhé třetině domácí znovu slavili branku. Střeleckou formu prokázal Milan Procházka. To však bylo ze strany domácích vše. Chybnou rozehrávku Chomutova při vlastním oslabení potrestal Pajič. Další góly pro Ústí ve třetí třetině přidali Kamil Černý a Jan Kovář. Ústí zvítězilo 3-2 a ve finále vede již 3-0 na zápasy.